Milí přátelé, jsem rád, že i dnes po týdnu jste se znovu rozhodli strávit několik minut s námi a společně přemýšlet nad Biblí. Celé toto čtvrtletí přemýšlíme nad tím, jakým způsobem Bible a Pán Bůh promlouvá velmi prakticky do našeho života i do oblasti toho, jak zacházíme s naším majetkem, s našimi financemi, jak si nastavíme priority, do čeho je budeme investovat a do čeho ne. Dnes chceme otevřít další velmi praktické téma, protože nás bude zajímat, jak nás chce Pán Bůh vést ve vztahu k lidem kolem nás, zvláště k těm, kteří na tom nejsou materiálně, možná i společensky příliš dobře. Co od nás očekává jako od svých dětí, jako od Ježíšových následovníků? Věřím, že i to je téma, které je velmi použitelné v každodenním životě a že Bible nám má k němu stále co říci. Znovu i dnes tady mám mého milého hosta, kterým je kolega, kazatel, teolog Daniel Gumola, který spolu s námi bude právě toto téma otevírat. Pěkný den, zdravím tě. Zdravím tě a děkuji za pozvání. Pojďme tady společně začít rovnou biblickým textem. Budu číst z Lukášova evangelia příběh, který hovoří o Ježíši, a je tam řečeno, že přišel do Nazareta, kde vyrostl. Podle svého obyčeje vešel v sobotní den do synagogy a povstal, aby četl z písma. Podali mu knihu proroka Izajáše, otevřel ji a nalezl místo, kde je psáno: Duch Hospodinův je nade mnou, proto mě pomazal, abych přinesl chudým radostnou zvěst, poslal mě, abych vyhlásil zajatcům propuštění a slepým vrácení zraku, abych propustil zdeptané na svobodu, abych vyhlásil léto milosti Hospodinovi. Pak zavřel knihu a dal ji sluhovi a posadil se. A oči všech v synagoze byly na něj upřeny, a Ježíš promluvil a řekl: dnes se splnilo toto písmo, které jste právě slyšeli. Jsme tedy na začátku Ježíšovy služby a Ježíš tady v synagoze dává jakési své programové prohlášení, takové vyjádření, proč přišel, co je jeho poslání a čemu se chce do budoucna věnovat. A jak jsem četl, cituje tady z knihy proroka Izajáše a vztahuje to na sebe. Mohl bys nám na začátku trošku pomoci připomenout, co to vlastně citoval za text? Ježíš si v tom svitku, který dostal, odroloval místo, které se nachází takřka na jeho konci. Izajáš 61, tam dejme tomu první dva verše, což je pasáž, která spadá do takové širší jednotky, Izajáš 60 a 62, která popisuje ideální teokratickou společnost. A ten kontext té Ježíšem citované pasáže je mesiášský, takže dává vhled do toho, co mesiáš, ten pomazaný Kristus, učiní pro ten svůj lid. A tím, že tu pasáž vstáhne na sebe, tak řekne: podívejte, ten, kterého jako národ očekáváte, to jsem já. Mm-hmm. Ježíš ho tedy čte a v tom textu, který si rozhodně vybírá a klade na něj důraz, se hodně mluví právě o chudých, potřebných, o lidech různě handicapovaných a o praktické pomoci, kterou potřebují. A to spojí s tím svým posláním. Myslel to Ježíš spíš obrazně, protože třeba Matoušovo evangelium bude více klást důraz, že lidé jsou duchovně chudí, duchovně slepí. Kam tedy Ježíš chtěl zaměřit tu svou službu? Když se podíváme na tu otázku obrazně, duchovně nebo doslovně, pro Ježíše byla klíčová ta duchovní rovina vždycky, tedy osvobození těch druhých lidí z jejich hříchů, ale aby to bylo lépe pochopitelné a taky uchopitelné, tak to ilustruje prakticky a vede člověka k holistickému vnímání. Tudíž to zahrnuje i uzdravení těla. A možná proto, že žil v době, kdy lidé chybně vnímali, že chudí a nemocní jsou Bohem trestaní, a také proto, že ta tělesná a duševní stránka ovlivňuje tu duchovní a naopak. Uh-huh. To bylo vlastně to jeho úvodní prohlášení, na co se chce zaměřit, a kdybychom to zhrnuli, jak to tedy nakonec vypadalo v praxi v té jeho službě? Věnoval se víc těm duchovním potřebám nebo i
těm, řekněme, v tom textu chudým a potřebným, nebo to nějak kombinoval? Spíše kombinoval. A jak to vypadalo konkrétně, to si můžeme i přečíst. Popisuje to Lukáš v 7. kapitole, 20. až 22. verš. Ti muži k němu přišli a řekli, poslal nás Jan Křtitel a ptá se, jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? A v tu hodinu uzdravil Ježíš mnoho lidí z nemocí, utrpení a z moci zlých duchů a mnohým slepým daroval zrak. Odpověděl jim, jděte, zvěstujte Janovi, co jste viděli a slyšeli. Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou očišťováni, hluší slyší, mrtví vstávají a chudým se zvěstuje evangelium. To je ten hřeb. Takže znovu chci zdůraznit, že i když Ježíš pracoval holisticky, takže pozvedal člověka na té fyzické, duševní, duchovní, sociální rovině, tak primární, to klíčové, u něj bylo představit se lidem jako jejich spasitel. Mluvili jsme dosud o tom, že Ježíš měl docela jasně nastaveny své priority, že i když mu šlo o duchovní záchranu, přesto věnoval pozornost lidem potřebným, chudým, nemajetným, kteří potřebovali praktickou pomoc. Což ale nebylo něco úplně nového. Podobných silných nařízení, že boží děti si mají všímat potřebných a podle potřeby do nich také investovat, najdeme i ve Starém zákoně. Já jsem si vybral dva krátké texty. Jeden je z knihy Levitikus, z kapitoly 23 a druhý z Deuteronomia. Takže ten první je to taková názorná ukázka. Až budete sklízet obilí ve své zemi, nepožneš své pole až do okraje, ani nebudeš požní paběrkovat, zanecháš ty paběrky pro schudlého a pro hosta, protože já jsem Hospodin váš Bůh. A ten druhý text 15. kapitoly knihy Deuteronomium. Potřebný ze země nevymizí a já ti přikazuji, ve své zemi ochotně otvírej ruku svému utištěnému a potřebnému bratru. Takže už ve Starém zákoně je poměrně silný důraz péče o chudé, potřebné, včetně jejich hmotné podpory. Možná ještě než půjdem dál, mohl bys třeba dát nějaké další příklady, jak to v tom starozákonním prostředí byl nastavený tenhle sociální systém péče o chudé? Ono by se to dalo krásně zesystematizovat po jednotlivých skupinách, kteří byli vnímáni jako slabí nebo vyžadující zastání. Kdybych byl otrokář a měl bych nějakého otroka, kterému bych fyzicky ublížil, tak ho musím propustit na svobodu. Vdovy a sirotci. Měl jsem zakázáno utiskovat je, a to pod hrozbou války. Hosté nebo cizinci, měl jsem je milovat, ale nejen tak nějak milovat, ale milovat jako sebe sama. Pak bych mohl zmínit ženy, otázka Selofchadových dcer, lévice, chudé, slepé, chromé. Každá z těch skupin byla nějak podchycena, ale co mě zaujalo, když jsem pročítal různé ty zákoníky, že Bůh vedl také k tomu, abyste sentimentálně tady těm skupinám nenadržoval. A měl proto nějaké nařízení, jak to postavit, aby se tomu vyhnuli lidé? Tak. Snažil se, aby to nebylo na úkor spravedlnosti. Aha. Třeba nesměl se nadržovat ve sporu nemajetnému. Aha. To je Exodus 23. Děkuju. Proč si myslí, že Pánu Bohu tak záleželo na těchto lidech, že vlastně i později třeba proroci mluvili o tom, že když někdo nerespektoval tahle nařízení o sociální pomoci potřebným, tak to bylo dáno téměř na úroveň odpadnutí od Hospodina. Nebo modlo služby. Izraelci byli tak dlouho otroky, že v nich bylo potřeba vybudovat uvědomění, že mají neskutečně velkou hodnotu, ale nejen oni, ale celé to jejich okolí. Takže nerespektovat sociální nařízení, která máme v Bibli, by znamenalo ohrožovat ty, o které se Bůh zasadil a o které pečoval, což byl logicky spolehlivý indikátor, jak se řeklo, odpadnutí nebo připodobnění se okolním národům, které si z té hodnoty člověka moc nedělali.
Ty texty mluvily o tom, budeš si všímat, kdo je kolem tebe, bude-li třeba pomůžeš, dáš. Tahle pomoc potřebným, dávání almuže, ať použiju takový ten tradiční výraz, to je něco, co je z dějiny známé i z jiných kultur, dokonce z jiných náboženství. Islám na to určitě klade velký důraz, ale i jiná náboženství. Je to, řekněme, biblické nebo židovsko-křesťanské pojetí něčím jedinečné oproti třeba tomu, co najdeme jinde? Každé náboženství, které zahrnuje nějak ty almužny do sebe, tak jim připisuje trošičku jinou roli, možná trochu jiné zdůvodnění, jinačí zabarvení, ale vždycky se to nějak překrývá. Já dám pár příkladů, ať si to můžeme představit. V hinduismu, když dávám almužnu, tak s očekáváním, že získávám nějakou zásluhu. Pro sebe. A to tím větší, čím duchovnějšímu člověku to dám. Takže když třeba dám almužnu sádhům, to jsou takový potulní asketové, tak to je téměř ta vrchní příčka, kterou mohu dosáhnout. V islámu je ta almužna, jak se řekl, vnímána velmi vážně. Je na to kladen důraz. Je to dokonce jeden z pěti pilířů nebo sloupů islámu. Ale je to takové nařízení, které jakoby kombinovalo nebo směšovalo to, co křesťanství a židovství rozdělí a systematizuje. Takže dary, desátky, to je pro ně jeden balíček. A teď asi nechci říct, že by křesťanství a židovství pracovalo s tou otázkou almužny je jako jediné tak, že bude to vnímat, že pravice neví, co činí levice. Tedy, že ta almužna je dar z nevypočítavé lásky a zároveň, že tedy člověk zrcadlí Boha. Ale přesto v křesťanství to má nejzřetelnější kontury a obrysy, protože to je spojeno s Ježíšovým příkladem a to jen tak nějaké náboženství nepřebije. Děkuju. A když už jsi měl Ježíše, já přidám další text, který právě souvisí s Ježíšem, kdy tohle téma, abychom nezůstali jenom ve starém zákoně, on otevře, přinese ji a poměrně otevřeně o něm bude mluvit. Je to jeho slavné podobenství o posledním soudu, které je zaznamenané v 25. kapitole Matoušova evangelia. A já budu tedy číst od verše 31. Až přijde syn člověka ve své slávě a všichni andělé s ním, posadí se na trůnu své slávy. A budou před něho zhromážděny všechny národy. I oddělí jeden od druhých, jako pastýř odděluje ovce od kozlů. Ovce postaví po pravici, kozly po levici. A tehdy řekne král těm po pravici: pojďte požehnání mého otce, ujměte se království, které vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít, byl jsem na cestách a ujali jste se mě, byl jsem nahý, oblékli jste mě, byl jsem nemocen a navštívili jste mě, byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tomu ti spravedlivý odpoví: pane, kdy jsme ti viděli hladového a nasytili tě, anebo žíznivého a dali ti napít? Když jsme tě viděli jako pocestného a ujali jsme se tě, nebo nahého a oblékli tě? Když jsme tě viděli nemocného nebo ve vězení a přišli za tebou? A král jim odpoví a řekne jim: amen, pravím vám, cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mně jste učinili. Pak ten text pokračuje tou druhou skupinou, kde je to v tom negativním způsobu naformulované. Kdykoliv čtu tento text, který klade takový důraz na tu praktickou lásku k druhým, pomoc chudým, potřebným, vždycky mi dojde, že jako křesťané, a možná i zvláště jako adventisté sedmého dne, možná i ve světle prorockých knih v Biblii, často klademe velký důraz, a já věřím, že snad i oprávněně, na věrnost Pánu Bohu, zvláště v oblasti věroučné. Jo, respektovat Boží nařízení, Boží zákon, mít tu správnou věrouku. Ale když tu tohle podobenství, jakoby najednou Ježíši na ničem z toho nezáleží a to jediné, podle čeho hodnotí, jestli jeho děti prakticky projevili svou víru tím, že se starali o potřebné a možná do nich investovali ty své prostředky. Jak jdou ta dvě pojetí dohromady, anebo jdou vůbec dohromady? Já se na to dívám jako na dvě propojené nádoby a věrouka je pro mě příhodný rámec pro zrcadlení Boha. V tom smyslu, že čím lepší obrázek a věrnější obrázek o Bohu mám,
tak tím lépe a věrněji jej mohu zrcadlit. A teďka Ježíš v té eschatologické řeči, kterou si zmínil v tom Matouši 25. kapitole, varuje před tím, že mít správnou věrouku, to je pěkný základ, ale základ mu nestačí a očekává, že na tom základu tak něco budeme stavět. Takže ty informace, které o něm máme, využijeme k tomu, abychom ho napodobovali. Když tedy vím, že se Ježíš třeba, nevím, skláněl k potřebným, což je věroučná informace, tak pak se očekává, že tu věroučnou informaci posunu dál a budu s Bohem spolupracovat na tom, aby mě taky naučil se sklánět k těm druhým, jako se skláněl on. Ale kniha Zjevení zase podchytí opačný extrém, nebo ne extrém, pól, a varuje ty, kteří si myslí, že stačí jenom se snažit o dobro a netřeba ta teorie, nebo netřeba investovat čas do toho, co Bůh se o sobě rozhodl poodkrýt. A jemně naznačí, že je tady někdo, kdo chce člověka zničit, kdo to s ním nemyslí dobře, a ten někdo se snaží Boha napodobit, hrát si na něj. A člověk, který nezná Boha, nebo ten jeho plán, rozuměj, pohrdl tou věroukou, tím balíčkem informací, který se Bůh rozhodl účelně předat, tak se jednoho dne přidá na stranu toho božího nepřítele, ani nebude vědět jak. A ještě možná dodatek teďka z kazatelského úhlu pohledu. Každý z nás vyrůstáme v nějakém prostředí, které nás formuje a máme blíž k jednomu nebo k druhému pólu. Praxe nebo teorie. A může se stát, že vyrosteme v prostředí, které nás jako kdyby nejenom posune k nějakému pólu, ale přitlačí nás na ten pól. A to má za následek, že se v nás vzbudí určitý obranný mechanismus a vystřelí nás do opačného pólu. A dost často s tím může stávat na zborech, kde se tlačí věrouka, ale zároveň pokulhává nějaké praktické prožívání víry, a kdy to člověka odstřelí na ten druhý konec a pak věroukou pohrdne. Ale moudrý ten, který si sedne, zamyslí se nad tím, kde se v té úsečce nachází a poprosí Boha, aby ho tlačil do středu. Možná u toho tedy to poslední měl bys nějaký tip, takový praktický. Jak to tedy moudře, řekněme, vyvážit? Zaprvé ten úkol nést světu evangelium, to je to duchovní, a zároveň být ten, kdo prakticky pomáhá. Jak to dobře nastavit v životě? V reálném životě to závisí případ od případu, s kým se setkáváme, a proto je dobré neevangelizovat tak nazdař Bůh, pro Boha bez Boha, ale třeba to prokomunikovat a uvědomit si, že když evangelizujeme, tak nastupujeme už do rozjetého vlaku. Bůh pracuje s těmi lidmi daleko dřív, než my se k tomu vůbec nějak dostaneme. A my jsme pouze ti, kteří můžeme milostivě nějak nastoupit. A dle Ježíšova příkladu, když se vezmu evangelia, tak je fajn začít praktickou pomocí a ukázat tomu člověku, že o něj mám zájem, že vnímám jeho hodnotu, protože to mi připraví půdu pro to, abych se pak s ním mohl v pravý čas podělit o to, kdo vlastně pomáhá prakticky mně a kdo mě dal nějakou hodnotu. Bůh. Děkuju, Dané, za to, že jsi byl ochotný i dnes tady se mnou být a že jsi mohl otevřít téma, u kterého vnímám, že i tobě je blízké a hledáš nějak tu cestu, a věřím, že to bylo obohacením i pro naše diváky. Děkuji, že jsem tady mohl být. Jaké existují možnosti sdílet křesťanské hodnoty? Co třeba korespondenční kurzy? Středisko korespondenčních kurzů nabízí nově online kurzy, ale samozřejmě je možné stále studovat tradičně prostřednictvím pošty. Pomůžete nám s propagací kurzu Harmonická rodina? Jednou z možností je rozdávat pozvánky ke studiu na ulici nebo na veřejných akcích. Samozřejmě můžete šířit celou naši nabídku kurzů i online. Odkaz na webové stránky poslat třeba e-mailem nebo sdílet na sociálních sítích. Děkujeme, že pomáháte sdílet Krista. Miluj Hospodina svého Boha a miluj svého blížního jako sám sebe. To jsou ta slavná dvě velká přikázání lásky, která i jako křesťané někdy obtížně se snažíme realizovat a hledáme jejich vyvážení.
Možná někdy dokážeme milovat Pána Boha a nevidět tolik už ty potřebné kolem nás. Možná někdy jsme velmi praktičtí a Pán Bůh zůstane někde trochu v pozadí. A já jsem rád, že jsme dnes si mohli uvědomit, že být Božími dětmi nám dává možnost úžasným způsobem oba ty rozměry propojit. Poznat, jak úžasného Pána máme, jak moc miluje On nás. A potom s otevřenýma očima jít životem a být ochotní i ty, co jsme dostali a máme k dispozici, použít pro dobro potřebných, chudých, lidí, kteří možná nemají tolik požehnání jako my. Je úžasné, že společně můžeme takto zrcadlit něco z Božího charakteru. Pokud vás téma oslovilo, hledejte dál, proste Pána Boha, aby vám ukázal ty, kteří jsou kolem vás, kterým můžete něco předat z toho velkého požehnání, které jste dostali. Nejenom ve vztazích, nejenom v duchovní oblasti, ale třeba i velmi konkrétně a hmatatelně. Pokud máte k našemu tématu nějaké postřehy, možná inspiraci pro ostatní, neváhejte, ozvěte se nám a napište nám na naši e-mailovou adresu bible.pro.dnesek@hope.tv.cz. Budu se moc těšit, že se uvidíme znovu příští týden, kdy otevřeme téma odlišné a přesto související opět s tím naším každodenním praktickým životem. Budeme přemýšlet nad tím, co znamená být úspěšný. Jaké oblasti to zahrnuje, jak se to projeví třeba i v tom hmotném zabezpečení, ale jak obecně vypadá úspěšný život křesťana. To vše tedy uvidíme příští týden a budu se těšit na shledanou.